Tak já nevím, no. Tak jo. A nebudeme se víc stulit trochu. Můžeme se říct stulit. Hned se cítím líp. Nazdárek. Jakube. Ahojky. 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 My jsme zase zpátky a hrozně jsme se na vás těšili, protože dneska se totiž opijeme. Ne, neopijeme se. My budeme degustovat piva. Budeme si povídat o pivech a to s nikým jiným, než s jedním z nejmladších žijících sládků, kteří mají vlastní pivovar, a to s Jakubem Veselým. Nazdár. Dobrý. Ahoj všichni, ahoj. Kubo, řekni nám něco o sobě. My o tobě něco víme a naši diváci o tobě taky asi něco určitě vědí, ale stejně si myslím, že ten úvod by byl jako dobrý říct vlastně, proč jsme se tě pozvali, protože když jsme se bavili o různých pivních akcích, tak existuje něco jako pivní pečeť, co se dává v Táboře. Zlatá pivní pečeť, tomu říkají. No. A ty jsi takovej táborský zlatý hoch, jestli se to tak dá říct. Já jsem takový táborský jeden ze zlatých hochů, ano. Ty jsi tam něco vyhrál, ty jsi tam vyhrál zlato. Já ne, to Zeppelin. To Zeppelin. Ty s tím vůbec nemáš nic společného. Ty jsi ho neuvařil. Tak jako sládek uvaří mladinu, ale to pivo se dělá samo, že? OK, to znamená tvoje pivo, Zeppelin, a ještě jedno pivo tam potom bodovalo taky, ale Zeppelin byl zlatý. Zeppelin byl zlatý, jo. Čepetí. Stalker až stříbrný, ona už ta etiketa jako napovídá trochu. Tak jo, se to takhle rozdělili. Hustý. Je to těžký vyhrát. Víš, teď prostě kluci bojujou taky o zlato. Je to těžký tam degustovat, protože těch vzorků je hodně. Degustuješ od rána a je to náročný, no, co si budeme povídat. Máš to vůbec radost? Jasně. Mám. OK. K těm degustacím my jsme třeba řešili, že jo, jako když je cupping a degustuje různý kávy, tak dochází k takový jako překofejnování. A teď se řeší, čím se proti tomu bojuje, jestli jako banánama nebo něčím takovým, tak máte něco vy, jako když se degustuje spousta piv, protože si myslím, že spousta jako smrtelníků degustuje daleko nebo degustuje. Jako, Říkejme tomu degustace. ano, to je že jim hrozí daleko víc to jako překofejnování z toho piva, než překofejnování z té kávy. Takže jak bojovat proti překofejnování jako z piva, když tak budeme nazvat. Nebo jako opilosti, teda, když se budeme bavit normálně. No, tak na těch degustacích máš většinou nějaký degustační soustав, což je jako nějaký neutrální sýr, neutrální salám. Dneska teda dávají buffic, aby ušetřili většinou nějakého babiše, ale k tomu je ještě nějaký dobrý pečivo na zakousnutí. A samozřejmě je dobrý prokládat to vodou. OK. Tak jo, prokládejte to vodou a možná Dožijete se zítřka. OK. Kubo, my tady mluvíme o tom, že jsi zlatý hoch, ale s čím jsi teda vlastně zlatý hoch? Víme, že máš tady zlato za Zeppelina, ale vlastně ne ty, ale tvůj pivovar. Tvůj pivovar, který o sobě říká, že je létající pivovar Falcon. Co to znamená, že je létající? Že to je takový pivovar bez pivovaru. Je to v podstatě koncept contract brewingu, to je jako vaření piva na kontrakt, kdy nemáš vlastní jakoby technologický zázemí, ale využíváš si kapacity jiných pivovarů, kde si vaříš ty svoje technologie. Aha. Takže není to tak, jakoby, že bych já jenom byl vlastník značky a nějaký pivovar mi to pivo udělal, ale funguje to fakticky tak, že já mám nějaké svoje technologie, které si vymýšlím a ty si pak realizují v tom pivovaru. OK. V zahraničí je to celkem běžný, u nás ještě moc ne. Jak na to reagují lidi, když se tě jako zeptají, dobrý den, odkud jste? A ty řekneš, já jsem všude zdejší. Právě, no moc se jim to nelíbí většinou, protože jsme taková tradicionalistická země, plná tradic a ležáku, tradičního ležáku. Mm-hmm. Takže prvně, když přijdou, tak zeptají se, odkud jste, tak se jim nelíbí, že jsem odevšat, protože kde se dá, tam vařím, a kde to je dobrý, tam vařit teda první řád. Což není lehký vybrat si dneska dobrý pivovar jako k realizování si vlastního piva. Ale k tomu se asi dostaneme později.
A druhá věc je, že se setkají s těma pivama, který vlastně oni nikdy dřív třeba předtím nepili, pokud se bavíme hlavně o českých jakoby pivních festivalech. Takže poprvé tam narazí nějaký Pale Ale, narazí tam na nějakou IPA, na stouty, na portry a takovéhle věci. Takže je to takový náročnější v tom, že musím vysvětlovat, proč to pivo chutná takhle, proč to stojí tolik a tak dále. Tak, už jsme si teda povídali teď s Kubou o Kubovi a teď bychom si s Kubou popovídali víc o tom Falconovi. To znamená, jak vlastně Falcon funguje, jak dlouho funguje, proč začal fungovat, proč si nezačal vařit jakoby někde pro někoho jiného a proč zrovna jako na sebe. Nevím, jestli jsi mě vnímal, když tady je. Jo, samozřejmě. Na co se spal? Proč Falcon? Falcon, to je dlouhá historie. V červenci to budou vlastně 3 roky, co vzniknul Falcon. A bylo to tak, že jsem se rozmýšlel, co budu dělat při vysoký, na kterou jsem se později vysral. A abych si vydělal nějaký peníze a tak. A zároveň vlastně v té době, u mě se to jakoby zlomilo asi v 18 letech, kdy do 18 let jsem teda vařil pivo a vařil jsem ležáky a pak jsem chutnal první ale a strašně kvašený piva a takhle. A chtěl jsem začít vařit tohle. A jak si to, že jo, samozřejmě nejsnáze realizovat, aby mě nikdo nelimitoval v něčem, abych nemusel mít nějaký takovýhle, vypadlo mi slovo, to je jedno. Tak ideální koncept, že jo, je ten contract brewing. Čili úplně nejideálnější by bylo postavit si vlastní pivovar, že jo, ale kdo na to dneska má. Takže tohle byla původní vize a nakonec mě to lítání jako po těch pivovarech začalo vlastně víc bavit, než bych někde upíchlej v pivovaru a tam se realizoval. Je to velký problém založit si pivovar jako takhle byť létající, jako třeba s nějakýma hygienickými předpisy nebo s takovýma věcma? V podstatě ani tolik ne, protože to za tebe musí odvízt ten pivovar, ve kterém si to pivo vaříš. Takže ono je těžký najít si vhodný pivovar pro ty tvoje účely, jednak aby byl technologicky dostatečně vybavený a druhá věc, aby měl prostě nějaký hygienický návyky, které nejenom, že splňují normy, ale splňují tvoje představy o trvanlivosti toho piva, o profilu toho piva a tak dále. Takže v tomhle to je jako těžký, ale samozřejmě nejhorší věc na tom je, že ti to většinou neuživí. Takže vlastně já jsem si sice vymyslel Falcona, ale jakmile jsem seknul s vejškou, tak jsem hned naskočil vlastně do pivovaru jednoho průmyslového jako vývojář nových piv, takže tam jsem si rok a půl hrál s jejich možnostma, který tam měli a teďka vlastně už si dělám Falcona tak nějak na plnej úvaze. Že jsem si k tomu přihodil ještě nějaký konzultace a takhle, abych měl na chleba. Tekutej, protože ten tekutej chleba je někdy drahý docela. Že jsi vlastně takový dost rozlítaný, když to tak řeknu. Kam všude vlastně Falcon dolí? Měl jsi nějaký jako úspěchy v zahraničí s ním? Hele, v podstatě ani ne. Já jsem se zatím soustředil spíš na ten domestický trh, kdy jsem se snažil zaujmout právě ty lokální pivaře a přesvědčit je o tom, že jako pivo nemusí být úplně jenom ležák. Což se pokoušeli vlastně i moji předchůdci. Ty lidi si to postupně uvědomujou, ale teďka už jakoby to břímě moc nechci táhnout a spíš jsem se zaměřil na to, aby mě to nějak jako, aby mě to co nejvíc bavilo, no. Takže spíš už si tak hledím svýho, vařím si to, co mi chutná a ono se to vždycky nějak prodá. Jaký je teda tvoje portfolio? Protože už jsme zmiňovali jsme Zlatýho Cepelína, který vítá nespat nikam. Zmiňovali jsme Stalkera, který je zase stříbrnej. To je hrozně hezký, když člověk může říct, jako, že má jako ty děti, že jsou takový úspěšný. A kolik máš vlastně dětí? Falkov byl vlastně bronzový třeba, že jo. Okay. Ale ne, ten byl teda na jarní ceně českých slátků potom. Aha. Ale těch dětí je spousta, no. Teďka, jak říkám, jak jsem se tomu začal věnovat vlastně naplno, tak sázím vlastně tak dvě piva měsíčně. S tím, že samozřejmě ono to není tak, že si vymyslím pivo a
pustím se do úplně nějakého nového pivního stylu a na poprvé to uvařím někde v komerčním pivovaru, jako to není. Spíš je to tak, že jakoby jsem se posledních pár let jako připravoval na nějaký ne úplně boom, ale spíš jsem se chtěl připravit na to, co tady může nastat a nastudovat si ty styly jednak jako tím, že jsem je ochutnával a jednak jako i tím, že jsem je zkoušel vařit. Takže teďka jako vychází z nějakých těch poznatků, co jsem si tím i domovařením vlastně získal v průběhu těch posledních let a dneska to realizuju ve větších várkách. Hustý. Jakube, Jardo, co si myslíš o pivu a jeho budoucnosti? A přímo se tě zeptám, co si myslíš o pivu v takové vyšší gastronomii? My jsme teď ujetí z toho, že třeba v Nomě v Kodani, že jo, podávají prostě kafe ve vinných skleníčkách a plácají přes ruce, když jim řeknou jako o cukr a mlíko. Teda zase přestali. Ale plácá taky v Nomě nebo v nějaký jiný restauraci prostě barman přes ruce. Když si někdo objedná brčko k pivu. No, třeba. Co? Chce do někde mlýnový sirup. no, tak ono třeba s tím pivem je to hodně podobný jako s tou kávou. Že dneska na té kávě to vidíš už i v Praze, že jo? Jak už na dveřích máš napsáno, že prostě jestli budeš chtít cukr a mlíko, tak tě vynesou nohama dopředu. A s tím pivem, jako v těch pivních barech specializovaných, je to podobný, no. Že prostě jednak ví, jak se o to pivo mají starat, jednak ti ho podají většinou ve správném skle, který na ten daný pivní styl patří a tak. Myslíš jako v takových dobrých pivních barech, jako do kterého z nás pozval, tady do Beer Geeku? No tak já třeba teďka mám ležák v této skleničce, ale ono to na té kameře vypadá líp, jo. OK. Ale v podstatě jo. Ono zatím je to u nás tak, že vznikají ty pivní bary. A ty vznikají vlastně všude ve světě s tím, že k nám ještě úplně neprostoupila ta možnost jakoby mít ty dobrý piva v těch kvalitních restauracích a dělat tady food pairing. Jo. Což se jako dneska dělá se to hrozně dobře na vysoké úrovni ve výborných restauracích, ale do Čech to ještě úplně nedošlo. No. A ten food pairing je určitě taky jedna z těch cest, kde ten craft beer, jakoby řemeslný pivo, můžeš dobře využít. No. Food pairing, jako, co to teda znamená ještě, kdybys to mohl jako říct přesně, protože my to samozřejmě víme, ale... Já teda ne, ale tvářím se jako, že to nerozumím. Hustý. Můžeš to Jardovi říct, co to znamená food pairing? Food pairing. Food pairing. To jsou nohy. Není to nic s nohama. Aha. No, pozor. Ne, Já jsem totiž food fetish čistá. Budeš to střídat. Nejenom to. Ne, to tam chci. Dobře. Food pairing. Food pairing je v podstatě párování jídla a piva. S tím, že takový ty unifikovanější piva, že jo, ty jak jim říkají eurobíry, eurolágry a tak dále, tak ty se dají napárovat úplně ze vším, protože Jasně. prostě nemají žádnou jakoby nějakou... Žádný charakter. Ano, v podstatě. A ten craft beer, jakkoliv je prostě zajímavý, jak tam najdeš široký spektrum právě těch chutí a vůní zajímavých, tak se dají ty různý pivní styly se dají napárovat s různýma jídlama. Takže tam vzniká obrovský prostor právě pro tohle spojení piva a jídla, podobně jako u vína a jídla. Okay. Že ty charakterní piva tak mají vlastně takový jako HPPčko, takový hluboký pivní příběh, který potom můžeš jako prodat. Jako správný pivní žurnalista s nějakým dobrým stejkem nebo s něčím. S čím se vlastně jako... K čemu bych si měl dát pivo? Dobrý, takovýhle pivo třeba. Nebo je rozdíl mezi tím, co bych si měl dát, jestli bych si měl dát něčemu jako třeba tmavý nebo světlý, když to vezmu jakoby úplně, nebo ležák, nebo ale k něčemu. To je zase takový strašně obecný, no. Ono je nejlepší si to prostě vyzkoušet, ono i spousta piv se dá párovat třeba s dezertama, kdy si pamatuju, když jsme vlastně dělali takový food pairing v jednom z pivovarů, kde jsem dřív působil, tak nebo ten kuchař, který byl v tomhle hrozně šikovnej, a tak udělal brownie s nějakým ovocem ještě dovnitř a nepamatuju si, to bylo nějaký ostružený, něco takového. A vlastně napároval to s nakuřovaným pivem, s raubírem. A vyšlo z toho úplně skvělá kombinace, jo. Pak bych jsem v životě neřekl, že se to tak skvěle dokáže doplňovat, ale těch možností kombinací jako nepřeberné množství. Stejně tak, jako když si uvědomí, že těch pivních stylů už je dneska prostě přes 100. Těch jídel je
tisíce, desetitisíce a těch kombinací tam může vzniknout strašný množství. Já už tomu začínám rozumět. Já si myslím, že falkon by se měl párovat s drůbeží nebo s nějakými různými jako druhy ptactva. S jestřábama a takovýma věcmi. Jestřáb je docela drahá komodita. Tak to si myslím, že i některé výrobky. A hlavně teda nevím, jak by teda Sokol jako s jestřábem spolu, jako, co by z toho vzniklo, víš? Sokol. OK. Hele, ale ty máš taky nějaký jako drahý špásy na svědomí. Tady celou dobu, tady před náma je taková vysoká věž, která se tady nad Je to náma... půl litr z 20 pivy, nebo jak jsi to říkal předtím? No. A přitom to vypadá, že v tom není ani jako půl litr. A přitom je v tom 20 půl litrů. Je v tom 20 Co to znamená? půl litru. Je v tom 20 půl litrů skvělýho Imperial Stoutu Falk Ona. Falk Ona. Takže 20 etiket na to musíš 20 nalepit. 20 etiket na to musím nalepit, nebo jednu takovouhle zjednodušenou. To já bych si to ochutnal, bylo by hrozně super, kdyby tady byl třeba někdo z realizačního týmu, který by nám to jako přinesl ochutnat, tady tu pálenku. Co myslíš ty? Kdyby on Standa nemohl dneska, a bylo by fajn, kdyby se tady třeba zjevil. Já vím, že on říkal, že má nějakou brigádu na dnešek. No, on říká, že má nějakou brigádu, že v Čeku neplatí. Tak uvidíme. Třeba si to uvidíme. No. V takovémhle, tady máš 20 piv a chceš to do nás natlačit v jednom panáku. Proč jsi tak rozhodl? Protože v pivovarnictví, jak už tak bývá, když pracuješ s nějakou živou komoditou, s něčím, co je v neustálém nějakém procesu, tak se občas něco úplně nepovede tak, jak by si to představoval. Pak ti zbývají dvě věci, respektive tři možnosti. Buď to pustíš normálně na trh, nebo to vyleješ na kanál, anebo z toho něco přetvoříš. Okay. A pokud mám pivo, který senzoricky není, tak je ideální, jak bych si představoval, tak s něho můžu udělat třeba takovouhle stout pálenku, která ještě dozraje potom v dubových chipsech a udělat tohle. OK, já jsem na ní zvědav. Snad se k ní ještě dneska dostane. Mě zaujaly vlastně ty jména těch tvých piv docela. Oni mě zajímalo, proč se jmenujou tak, jak se jmenujou. Jako ten Falcon, to si říkal, proč vlastně Falcon? Sokol, prostě dravec. Jestřáb. Letající pivovar, prostě Sokol. tak. Sokol. a jak chodíš na ty názvy jako Stalker a Zeppelin a tak? Ale jak prvotní snaha byla se prostě odlišit od těch uniformních ležáků v regálech, těch obchodů, pivoték specializovaných a tak dále. Protože si myslím, že tam má jakoby český pivovarnictví největší rezervy. A v podstatě teďka už je to tak, že těch pivovarů, respektive mini pivovarů, tady máme okolo 300 v Čechách, což jak už často bylo zmiňováno, že je to víc na obyvatele než třeba v Německu. A je třeba nějak ty lidi zaujmout takový i marketingem, protože to dobrý pivo, nebo i klidně i skvělý pivo prostě nestačí mít, když k tomu dáš nějaký patřičný marketing. Mm-hmm. Takže není to jenom o pivu, není to jenom o názvu, je to i o grafice, o vizuálu, což teda teďka přetvářím, kdy vlastně úplně na začátku jsem si všechno dělal sám, vypadalo to strašně, že jo, ale já jsem na to byl hrdý, protože jsem si to udělal sám. Teď už jsem zjistil, že to je prostě úplně na prd, takže už to vypadá trochu líp, no. A názvy Stalker, Zeppelin, tak Stalker tam to mělo jako myšlenku, že prostě v té IPA, která je jako brutálně chmelová, že tam byla velká hořkost, hodně chmelovýho aroma. A tak je to v podstatě o tom, že ta hořkost a ten chmel tě budou nějakým způsobem pronásledovat. Zeppelin, lehký pivo, v podstatě tam asi není třeba nic víc k tomu. Letíš. Skip se proletíš až k ránu. A Falk on, Falk off. Jak mnozí třeba na festivalech říkají fuck off, čemuž nerozumím. Tak to vzniklo vlastně ve spolupráci s kapelou, crossoverovou kapelou The Switch, takovou legendární kapelou pro mě, protože jsem na nich vyrůstal. Takže ty piva mají jakoby rozdílný příběhy, kdy Falk Off je prostě jedna poloha vypínače, kdy je to ten den
jakoby to pivo je vlastně hrozně hořký, má přes 115 jednotek hořkosti, což je vlastně, řadí se mezi ty nejhořčejší piva, který tady byl uvařený. Takže ten příběh je o tom vlastně, že smiješ vlastně celou tu hořkost toho všedního dne. A Falk On, vlastně ten tmavý Imperial Stout, tak to je ta noc, ta temnota, to, kdy jakoby pro mě třeba začíná všechno žít. Takže to má nějaký takovýhle příběh. No. To je super. No, vypadá to, že jako tu opravdu v tom máš v toho HPPčko. A co si myslíš o zbytku české pivní scény? Mají pivovary taky svoje HPPčko? Jaké jsou vlastně vaše vztahy jako mezi těma malopivovarníkama? Protože pivo z malého pivovaru znamená, že budu pít jako dobrý pivo? Jsi schopný si postavit třeba za všechny malý pivovary, nebo řekneš jenom, hele, je tady 300 malých pivovarů, ale pivo bych si dal v 75 třeba. Nebo taky v jednom. Ne, tak co se týče té komunity, tak dřív jakoby, tak to byly takový trošku striktní tábory těch velkých kluků z velkých pivovarů, malých kluků z mini pivovarů. Dneska už je to dneska už to všechno vlastně prolíná, protože už i velký pivovary vlastně pochopili, že nemůžou dělat pořád to samý a oni se tak trochu učí na těch trendech těch malých pivovarů. Co se týče mini pivovarů jako takových, tak já už dneska prostě nemám ani přehled, kolik a jaký vlastně mini pivovary vznikají, protože jich vzniká strašně moc. A to se bohužel dotýká i ty kvality těch piv, že mnohdy jako ani super podnikatelský záměr nedokáže vytěžit prostě dobrý pivo z toho konceptu, protože není dostatek kvalitních sládků především. Což je problém, no. Kdy pak ty sládci, kteří jsou aspoň trochu schopní, tak třeba dělají ve 3 mini pivovarech, který objíždějí a to někde jakoby nemůže dělat takovou dobrotu. Já už, že mě to bude stát 10 korun, ale přijde mi to hodně stejný jako situace vlastně s kavárnem a pražírnem tady v Čechách, protože taky jakoby těch baristů a pražičů není zdaleka tolik, jako se otevírá kaváren, že, těch prostorů. Taky už třeba před 2-3 rokama, když jsme někde seděli a povídali si o tom, kde se co otvírá, tak vlastně jsme věděli přesně, kde se co šustlo a kde kdo otvírá, jaký tam bude mít kafe. A teď jako vlastně se toho otvírá, takže jako vlastně nevím moc. Takže člověk vlastně, který poprvé takhle přijde buď k tomu kraftovému, tomu řemeslnému pivu nebo pivu z mini pivovaru, stejně tak jako asi u toho kafe, tak musí být trpělivý. A většinou jako i to pivo se mu odmění, no, v tom, že tam začne prostě nacházet různé zajímavé věci, které ho začnou bavit a když se v tom člověk začne trochu orientovat, tak je to hrozná zábava. Že? Super. A teď bychom si mohli v podstatě už tak jako začít pomalu loučit a ještě doříct nějaké věci, které jsme neřekli. A to třeba, ano, kam bychom na to tvoje pivo mohli zajít, aby jsme ho ochutnali. To je dobrá otázka. Děkuji. V podstatě na Falcona narazíš v takových těch většinou specializovaných pivních barech, kde mají na třeba 6, 8, 10, 20, 40 píp. A většinou se o to pivo umí postarat tím, že je prostě dobře zachlazený, je dochlazený třeba až do té pípy, dostaneš do správné sklenice, čisté sklenice a tak dále. Takže to jsou většinou specializované podniky. V podstatě v lahvích ho seženeš občasně nárazově v nějakých pivotékách, což je vlastně obdoba vinotek, kterých už taky v Praze najdeš třeba 10. A další věc je, že se s ním můžeš setkat na nějakých pivních festivalech, který v letošním roce budu objíždět a to začne v prvním českém někdy na konci května, nevím kdy, 23, něco takového v Ústí nad Labem a ještě předtím, což už asi nestihneme, tak před vydáním, tak je Braufest Berlin, na který se hrozně těším, kde vlastně Falcon bude vedle takových jakoby velmi známých pivovarů, jak ze států, tak z Evropy, z Německa. Budou tam český zástupci, slovenský zástupci, maďarský zástupci a tak dále. Takže na to se hrozně těším a pak co bych třeba ještě vypíchnul, tak na
český poměry pro mě nejoblíbenější festival, jak je Slunce ve skle v Plzni, který si koná vždycky někdy v polovině září a v podstatě je to bryzem festival mini pivovarů, takže tam máš tam obrovské množství mini pivovarů, je tam většinou z čeho vybírat, ty pivovary tam, aby si prezentovali, tam většinou přivezou to nejlepší, co mají, takže to určitě stojí za to. No. Je to taková obdoba toho evropského kraftového festivalu, takže to doporučuji. Pojedeš tam se Zeppelinem? Pojedu tam se Zeppelinem, nevím, ale určitě tam něco dobrýho vezmu. To nejlepší, co máš. Samozřejmě. Tak my tam za tebou přijedeme. Tak jo. Super. Jakube, díky moc, bylo to skvělý. A tvoje piva jsou moc dobrá, tak doufám, že v nich ještě budeme chviličku pokračovat. Co? Asi určitě, no. Tak jo. Tak díky za pozornost a příště zase umeleme. Čau. Čau. Got a call from my neighbor this morning. Told me my baby was gone. Ty vole, Stando, co tady děláš? Jak jsem tady? Ty jsi tady sebral. Jsi říkal, že máš regál. Tak je čas na panáka. No tak jo. A že je Falcon? A že je Falcon a Romane, už se nepardon, promiň. A děkujeme moc, že jsme tady mohli natáčet. Čau. Ahoj.